Deník Moje noviny. Užijeme si to ve velkým stylu. A vy s náma. No určitě vyhrajem. Jak to typuješ? 7-2 vyhrajem. No, vyhra. 3-6. 1-5, 1-5. No, já myslím, že vyhrajou tak 4-3. Já typuju 5-2. Ještě přijede jeden autobus? Jedem. Jo, tak to zkusme. Přijde už 4 autobusy, jo, tohle první. Tady vybírám vstupné. Hala je tady druhý rok, jinak jsme měli starou nezastřešenou část a loni byla do provozu dana tady ta nová hala, slavnostně otevřená. Tak jak kdy, ale v průměru tak 400, ale měli jsme tady 800 lidí, když hrajeme z Litomyšlí, tak je to okresní derby, tak to je až 800 lidí, největší návštěvnost. Yeah!
zápas. Myslím si, že rozhodl asi první gól, že my už jsme se pak nikdy nedostali pořádně na dostřel a oni mají zkušený mužstvo a pohlídali si to. Dva góly, tak vždycky někdo dá, no, je to o spoluhráčích hodně a o štěstí. Zápas byl vyrovnaný, ale domáci dávali góly a my ne. I když těch šancí jsme měli vyložených málo, ale přesto nám to tam nepadalo a jim tam ty dva góly v první třetině spadly. My jsme se snažili v druhé třetině hrát lepší dopředu, ale vůbec jsme se nemohli prosadit. No a bylo to o tom, že jsme hráli spíš v rozích, v útočné třetině a ne před brankou. Potom se ten zápas v třetí třetině už vyvíjel v náš neprospěch dále, protože hned z kraje jsme dostali čtvrtý gól na 4-1 a pak se nám zranil útočník Langer, který má tržnou ránu v obličeji, no, vypadá to na 3 stehy. Museli jsme v sestavě trochu zaimprovizovat a tím pádem jsme už hráli trochu rozhozeně a nekoncentrovaně a už se nám to nepodařilo zvrátit. Teď nás čeká přestávka ve středu a v neděli zajíždíme do Litomyšle, kde to také nebude jednoduchý, protože Litomyšl sice dneska prohrál a skocní 3-2 doma, ale určitě se na nás bude chtít vytáhnout opět a v nástavbě hraje velice dobrý hokej. Deník Moje noviny.